Ukážeme si, jak nastavit připojení hlavní jednotky k síti Wi-Fi, čas východu a západu slunce a nastavení meteo serveru. Při prvním spuštění bude automaticky zapnut režim AP. Nyní budeme potřebovat počítač s přístupem k internetu a mobilní telefon. Otevřete si webový prohlížeč a poznámkový blok. V Google mapách najdete polohu umístění vaší meteorologické stanice. Klikněte na ní pravým tlačítkem myši a skopírujte zeměpisnou šířku a délku do poznámkového bloku. Přejděte na webovou stránku proweatherlife.net, kde jste si dříve založili účet dle instrukcí uvedených v návodu. Klikněte na ikonu 3 vodorovných šipek v pravém horním rohu a zvolte upravit meteostanici. Klikněte na tlačítko přidat a do poznámkového bloku skopírujte na vygenerované ID a klíč. Zadejte libovolný název zařízení. Do pole MAC adresa opište MAC adresu ze štítku nalepeného na zadní straně hlavní jednotky. Do pole nadmořská výška zadejte nadmořskou výšku v metrech platnou pro místo, kde je meteostanice provozována. Do pole zeměpisná šířka skopírujte zeměpisnou šířku a do druhého řádku zeměpisnou délku, maximálně se 4/10 místy. Na mobilním telefonu si z elektronického obchodu Google Play pro Android nebo App Store pro iPhone stáhněte aplikaci VS Link. Vypněte mobilní data a spustěte aplikaci. Klikněte na tlačítko Přidat zařízení a poté potvrďte, že je hlavní jednotka v režimu AP. Klikněte na tlačítko Potvrdit. V seznamu dostupných Wi-Fi sítí zvolte síť s názvem začínajícím písmeny PVS a připojte se k ní. Pokud se vám zobrazí hláška o nedostupnosti připojení k internetu, je vše v pořádku. Případně potvrďte, že chcete zachovat připojení. Na další obrazovce klikněte na ikonu ozubeného kolečka. V seznamu dostupných Wi-Fi sítí zvolte vaši Wi-Fi síť, pracující na frekvenci 2,4 GHz a zadejte heslo. Klikněte na tlačítko Další. Na této obrazovce můžete změnit název zařízení, který se pak bude zobrazovat v aplikaci VS Link. Klikněte na tlačítko Další a potvrďte vyskakující okno. Klikněte na Provider Life. Do polí ID meteostanice a heslo meteostanice zadejte ID a klíč, které jste si dříve vygenerovali na serveru. Klikněte na posuvník Nahrávat data a poté na tlačítko Uložit. Klikněte na tlačítko Další.
Nastavení ukončete kliknutím na tlačítko Potvrdit a ukončit. Klikněte na tlačítko Dokončit. Hlavní jednotka ukončí režim AP, připojí se k síti Wi-Fi a nastaví aktuální čas a datum. Na displeji se zobrazí ikona Wi-Fi, ikona Sync a předpověď počasí.